Pánové, já vás vítám u dnešního videa a dneska se podíváme na to, jak se prosím vás nekupujou odběratelé. Můj oblíbený influencer E-Babeta, jo, jako klasika, ten nikdy nesklame, hele. Jedna bageta mám dost prostě. Tak to tě šlechtí. Nenažranost je smrtelný hřích. Ale stlum si prosím tě ty alerty. Ne, neposílej mi toho víc, jenom to YouTubeko. No? Jenom YouTube. Psst, běž. Nějakej vetřelec se zjevně objevil na streamu. Jinak jako stream samozřejmě zabraný mobilem, klasika. To já člověk nejí fakt celý den a pak se nají, ty vole. Tak které tam mám dát? Které, Danieli, které? Já nevím, tím toho posíláš hodně. No. Já pak nevím, které mám zkusit. No. Myslíš koupit? Cigárko si zapálíme. Jasně. No, to musím roznášet ještě. A roznes je na kopitech. No však si můžeš vybrat. No, počkej, já se musím podívat. No. No. Uvidíš online, jestli to jde, nebo nejde. No. Online. Ne, počítám, že zase líkne nějaký osobní údaje. A které si mám vybrat? No, ty vole. Které chceš, jedny jsou lepší než druhé. Zkusím to první. No. Získejte aktivní a reálné fanoušky z celého Česka do pár sekund. Tak určitě, tyjo. Jako... Prosím vás, jestli si někdo kupujete odběratele, nekupujte. Je to úplně k h***u. Jo? Naprosto nic vám to nedá. Jakmile máte monetizaci, tak potom už je to úplně k ničemu a ani předtím to vlastně tak docela nedává smysl. A to se ještě navíc nebavím o takových detailech, jako že je to nelegální a jako teoreticky vám za to YouTube může v lepším případě jenom smazat ty odběry, které jste si jako draze zaplatili. V horším případě vám je mázne s kanálem. Já se bojím, čoči. Jak to mám udělat? YouTube? Odběratelé? Ty jsi sledující? Tak. Co? Jako takhle, jak to mám udělat? V prvé řadě je výborný nápad jako točit o tom na YouTube video. Jo, jako to prostě doporučuju. To je opravdu velice out of the box postup. Co? To jenom tolik, jo? Tak to jdu, jako... No jasně, to je v podstatě zadarmo. Tady v téhle fázi. To je kurva levný. Mm-hmm. No, ale by to nebyl podvod. Ale že by botování fanoušků bylo podvod? Ne. Tomu odmítám věřit. To musí být čistý, jak čerstvě napadlej sníh. V New Yorku. V době před ropnou krizí. Jsem se díval na ten web a v obchodních podmínkách je nějaké ICO, které nešlo skopírovat, protože to byl obrázek nebo co, tak jsem si to musel opsat. Tak to samo o sobě je jako dobré znamení. Zajímalo by mě, jestli má na to své podnikání živnost. On je snad údajně zaměstnanec. Proč si to kupuje, když je to k hovnu? Asi, aby měl radost. Já fakt nevím, jako k čemu je to konkrétně jemu. Co teď mám dělat? No? YouTube, jako co? Počkej.
YouTube jako už skoro nemáš, bych řekl. Tady je Instagram, já nech... Ten nejlepší zvuk na světě. Instagram. Já nechci Instagram hrabit. Tak si tam Instagram nezadávej, to je poměrně triviální. Jak jsou YouTube? Tady. No. 1000 odběratelů, 470. No. Najednou to není 179, najednou je to 479 a bude hůř. To kanál, to znamená můj kanál, že jo? To je který, vole? No. Překvapivě ten tvůj. Tohle to? Musíte mi poradit, doši. Co tam mám dát? Tohle nahoře? Dej tam něco, co ti zlepší připojení. Normálně prostě tu adresu z toho řádku tam skopíruj, v pohodě. Já bych to teda udělal tím způsobem, že bych si tam skopíroval jako prostě kanál pomocí funkce sdílet kanál, kterou má ten YouTube vestavěnou, ale jako chápu, že ty prostě na to jdeš od lesa. Do toho. Co tam mám dát? Dej do toho srdce. Taky si chci vybrat, no. Nevím, jestli mi to pustí, co mě to nepustí. Co tam mám dát? Haló? Co tam mám dát? Na to už jsi se ptal, musíš těm lidem chvilku dát, aby jako to stihli napsat. No. Jasně, pokouříme si. Až tam YouTube. Jo, jo, to je na YouTube, no. Ale tady mám dát asi nějaký odkaz. Tady ty odkazy, na tady ten vrch můžu dát, tady tenhle ten, toto. Co? Proč se to tak seká, to je u mě? No, máš tam YouTube. Jo, jo, to je na YouTube, no. Ale tady mám dát asi nějaký odkaz. Tady ty odkazy, na tady ten vrch můžu dát, tady tenhle ten, toto. Aha, seká se to úplně stejně, takže jako to asi nebude u mě. Nebo musím najít na svůj učeňák, počkej. No však to jsem tady. Asi jo, to je tvé YouTube, aha. No. takže tohle to skopírovat. To je šok, tyjo. Normálně, když to po tobě chce ID kanálu, tak potřebuješ ID kanálu od někud skopírovat. Kdo by to byl čekal, že ten gyros štěkal? No, rád to jsem, že jo. No jo, určitě. Jo, to je ten jeho super duper mobil. Aha, já zapomněl, pravda. Ty vole, říkám ti, já zaplatím něco a bude to v hajzlu. E-mail. Tak e-mail je... Výborně, tyjo. Ukaž nám je všechny. Přátelé, tady to máte. Kdo chcete, tak si to zoomněte v pohodě. Tady, vole. Tohle. Ano. Toto, ano. Zaplatit. Počkej, 958 no. Korun. To tě mrdám, vole. To by dohajdlu, vole. To ne... Najednou je to nějak víc, než to bylo na začátku, viď? Čím ono to asi bude? Že by tím, že tyhle ty stránky jsou prostě skem? Ježiši Kriste, to je exot, to snad není pravda tohleto. Ach jo. A ještě o tom normálně točit jako tutoriál, tyjo. Mě, jako, já jsem regulérně nešťastnej, že o tom e-babeta jako prostě nevydal separé video, jo, že to z toho streamu normálně prostě nevystříhnul a jako nevydal to jako YouTubeový video extra, jo, jako kdyby to tomu algoritmu náhodou uteklo, tak jako, aby prostě tady měl tu možnost. Nechce nám ukázat platební údaje? A to je mi zrovna líto. Nedám tolik, vole, jebětí. 950 korun. No. Zajímavý, že mu není ani trochu divný, že před chvilkou to bylo 178, pak to bylo 459, najednou je to 958, jako já, kdybych se proklikával takovýmhle webem, tak mi bude divný, jako prostě, kde se ty peníze navíc, jako prostě berou. Proč tu je 950 korun a tu je 479, dívej.
no, opět jako nějaký platební údaje. Gyros neštěká, ale vrčí jak prase. A v jak kterém fast foodu? Víš, jak to říkal Jeremy Clarkson, když se na tom výletě v Thajsku krmil nějakou tou rýží s něčím? Jo, jako, jaký zvuky to asi vydávalo, dokud to ještě dejchalo? Dělalo to pa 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 pa? Nebo to dělalo mmm? Nebo to dělalo ja, ja? Mám takové temné tušení, že to dělalo vaf! Vlas! Počkej, do... Těch 900 korun, tak to bude s tou kartou v mínusu? No hlavně bude v mínusu hodně dlouho s tím YouTubeovým kanálem. Protože jako než YouTubeový kanál s nabotovanýma jako tisícema odběratelů, jinými slovy jako stovkama procent odběratelů, začne vydělávat jako litr měsíčně, tak to teda sakra potrvá. Kurva, co to otvírám, vole, kde je ta karta, pičovina, tady. Velkým, jo? Dö. Proč má tu klávesnici na monitoru? 1000 korun na koupený odběratele má, ale jako prostě 300 na jako klávesnici stezka ne? Měl by ho smazat rovnou a začít opět s čistým štítem. Něco takovýho se podle mě i stane. S, 25, jo? Aha, ty vole, 700 korun, jo. A proč tady píšou 489? No, protože doufají, že do tolika neumíš. To je u lidí, kteří si kupujou botovaný odběry poměrně obvyklý. A ne, že by tady byli tak dalece mimo. Ano, přesně tak, to je Babeta. Ten Babeta je snad větší trouba jak ten Dráťa. No to tak o 300%, šindy. Ano, přesně tak, aspoň se můžeme těšit na další video o tom, jak ho někdo vojel. A k soudu to dá a justio požene to do Hágu. Tak, no, přesně. Že se nechal natáhnout, jako tím se chlubit nebude, pochopitelně. Není blbej. Teda cože? Nesměj se slaboduchým, stačí se jen posmívat. Máš pravdu, Lantanoide, když ono mi to prostě nedá, no. Já na něj schlížím, tyjo, ze své intelektuální výše, svého mírně nadprůměrného IQ a prostě se neudržím. Proč jako? To je právě ta katastrofa, když chlápek, který má IQ 105, je v nějaké společnosti na prostej vrchol. Tam je zabije, no dobrý, tak to jdem zkusit. Jako jo, no, podle mého názoru, jako, no pochopil bych to. Zaplatit. Číslo karty, ale zase. Pojď, tyjo, to nás zrovna celkem zajímá. Ještě taky ten kód, který je na druhé straně a PIN už ani nepotřebuju. Počkej, ale já to musím schovat tady to, ty údaje, jo, to se nedlo. Tak. Teď si v klídku streamuje hru z Tobentu s jedním sledujícím. Tak jakože má v počítači nainstalovaný jako torrent loader, to jako prostě v jednom videu taky ukazoval, že jo. Počkat, ty máš jenom 105 IQ? Jako řekněme, že těch 105 bodů je jako oblast, ve které jsem si jistý. Jo, jako já mám IQ pravděpodobně vyšší, ale mám ho jako velmi obtížně zjistitelný, protože já mám velký rozdíly v jednotlivých subtestech, takže mi ty IQ testy vycházejí jako prostě dost tak nějak, jak se vyspím. Jo, jako obecně mám IQ jako někde
někde mezi 105 a 130. Jo? Optimisticky vzato je to 130. Pesimisticky vzato to může být třeba 100. Jo? Taky už mi jednou vyšlo 80, ale jako to byla prostě nějaká anomálie. No, tak pojď. Neuvidíme číslo karty, tyjo. Tak, datum. Já mám IQ neznámé stejně jako Arnold Rimmer. A taky se ti měří na Richterově stupnici, jako Chucku Norrisovi. A jinak jako teda musím říct, že to je velice záživný stream, jo, jako něco takhle vzrušujícího už jsem hodně dlouho nekomentoval. Pojďme k tomu přidat nějaký komentář, ať je to méně na chcípnutí. No. Jasně. No. No, ano. Jo. Jde na bránu. Na tu platební v tomhle případě. Jde na bránu. No. Už to šlo. Gól! Učinil jsem to vzrušujícím? Já vím, že ne. Ani mi to do těch komentářů nepište. Prosím, ať si ten Pintiše šeptá. Tak, ano. Promarněná šance. Už to šlo. Hm? Úplně samo to šlo, hele. Normálně, ovládl si ten systém optimalizovaný proto, aby ho zvládlo i pětileté dítě v podstatě bezchybně. Tak a teď nevěrám, kdyby náhodou, tak... Tak si můžu kontaktovat koho, vole. Přátelé, jako to je naprosto zásadní a klíčová otázka. Koho můžete kontaktovat, když sednete na lep nějakým skemerům? Já bych řekl, že si můžete jít stěžovat na lampárnu, ale nejsem si úplně stoprocentně jistý. Možná bych se vykašlal i na to. Ano, přesně tak. Může si jít stěžovat jako k panu Ukulem Bembe, tyjo, jako ze severního Súdánu. Hm? Už to šlo. Ještě se to ale netrhlo. Teď se to šlo. Piči, vole. Normálně. Jumpscare-ový alerty, tyjo. Já myslel, že to mají jen only sleeping streameři. Oni to mají občas i only making you sleeping streameři. Tak známe číslo objednávky, tak mu to jdem zrušit. Ano. A zadat si tam svůj účet jako kontakt pro vrácení peněz. Dobrý nápad, hele. Jakéhože imbecila to sledujeme? Prosím tě, jmenuje se e-babeta servis a PC servis Romano Kurko a je to jako ten exot, který tenkrát voholil drátěnku o tu grafickou kartu a jako velmi ošklivě se mu to vymstilo, protože jako Fetyho fanoušci ho málem umlátili čepicema. O co se vlastně ten e-babeták snaží, myslím jako obecně? Já si myslím, že udělat ze sebe největšího šaška na českém YouTube, ale jako nikdo ti to neřekne s úplnou jistotou. On to podle mého názoru přesně neví ani on. Jo? Prostě ho baví jako natáčet si videjka a jako pořádat streamečky, které jsou jako o ničem a na zdechnutí nudné. Jo, jasně, prej reklamovat, kdyby to chtěl, kdyby mu tam nenaskočilo těch 1000 odběratelů. Spoiler alert, naskočilo. Jo, začal závidět Mazgalovi, že má peníze z YouTube a že kdyby měl těch aspoň 1000 odběratelů, tak by mohl začít monetizovat a vydělávat taky. To je docela zajímavý úhel pohledu, Stysle. Jako takhle hluboké a komplexní motivace v tom hledat mě jako prvé nenapadlo, to máš pravdu. To je teda opravdu PC servis, do kterého bych chtěl dát nevědomky svůj PC. No to nejsi sám.
Já jsem omylem viděl jeho stream, kde rozváží letáky a tam se veřejně přiznával, že někde pracuje místo svýho kamaráda, aby mu ty peníze nevzal exekutor. Takže je to prostě další negramotné individuum. Makes sense, pliskene. Tak se to strhlo? No. Tak. Je to celý strhaný, hele. Já už taky začínám být trošku strhanej, takže jako v pohodě. Názdar, Radime. Děkuju. Se právě objednávka se právě doporučuje. Doručuje, ne doporučuje. Doporučoval bych ti smazat tohle video. A bohužel pozdě, už na něj mám natočenou reakci. Když vidím, co všechno se pohybuje mezi námi, Růžička, Mazgal, Babeťák, tak ztrácím naději v lidstvo. Jeden se po spáchání trestného činu schovává v keři, další se nahrává u nákupu odběratelů a další a tak dále. Kontakt. No? No, ty vole. Napíšu, že třeba mi to nešlo a co teď, že? Stav objednávky, počkej, já si to chci uložit. Založky přidát. Jasně, ulož si to, tyjo, ať máš to svoje šejdířství zdokumentovaný. Uložit toto. Tak, teď jsem zvědavý, jo. Teď jsem zvědavý. No to já taky, no. Za kolik to je, no. Já teď nevím, kolik to bylo, 600, 700, nějak tak. 1000 střátel, tak mrkni na další. Ne, já už nekupuju nic, už stačí. Tak no. Gmail, vole. Podívám se na nemám, jak je. Gmail. Ukáž. Sledující, obešel by nám, dneska byla pod, jo, tady. 719 korun. Tady, no. 719 korun. A máš tak slevu na další měl. Nákup, to se vyplatí, jdi do toho. To jsem teda zvědavý. Tyjo, to je neuvěřitelný. Já tady točím video o tom, jako jak se nekupujou odběratelé a co mi tady nevyjede v chatu, tyjo. Best viewers on, tyjo, nějakej shit.site. Skvělý. To jsem teda zvědavý. Tak se jdeme mrknout. No, zpíčná. Tak schválně. To jsem teda zvědavý. Ukaž, vole. No zatím teda jako žádná sláva, no. No tak jako tvůj kanál dlouhé měsíce nebyl žádná sláva. Těch 10 minut už to podle mě vydržíš. Zatím žádná sláva. Zatím nic. Na e-mailu, jo, však to asi bude trvat. Než to tam skočí. Ale oni jsou chytří tady, ti se to mají. Oni si udělají fake účty. Fake účty, ano. 2000 fake účtů, ty lidi. Pak si udělají stránku. Jo, tak to bude. Jako na takovejhle biznis ti 2000 fejkových účtů nestačí. Jo, jako na to jich musíš mít vyšší 100 000. A ne, že by to byl problém. Ty si to koupíš, zaplatíš mu to na účet a ty fake účty, co oni si udělali, tak ty si tě přidají, vole. Jako oni to odklikají všechno, teda, no, tak to je fakt... No, ano, to je neuvěřitelně rafinovaný, hele. To se jako dělá úplně běžně jenom asi 20 let. Vím, že jste proti nahlašování, já v zásadě taky, ale v tomhle případě bychom mohli všichni udělat výjimku. Za to všechno, co udělal, si to více než zaslouží slovy klasika Kunda vyjebaná. Jo a ne. Já ho nahlašovat nebudu, protože jako upřímně řečeno to nemám zapotřebí. Jo, jako prostě několikrát jsem ho nahlásil za ty jeho rasistický keci, vždycky jsem se akorát dozvěděl, že jako video je naprosto fertik a nebyl zjištěn žádný problém. Tady by asi už problém byl. Jo, jako komu z vás se do toho chce, rozhodně vám to nebudu rozmlouvat. Název kanálu znáte? Jo. Chudák, to zas bude práce, než na TikToku a Facebooku zas přemluví mraky lidí, aby mu šli odebívat další nový YouTube kanál. Tak ano. Zase jich přemluví 200 a nebude mu to stačit. Fakt dobrý, to je chytrý, ty vole. To je fakt chytrý, chytře vymyšleno. No, to zatím nic, jako, tak
Já nevím, jako. No hele, jako nemůže ti tam těch 1000 odběratelů naběhnout jako úplně z minuty na minutu. Jo, jako to by asi bylo divný už opravdu i YouTubeovýmu algoritmu. Ten, kdo nemá co ztratit, tak může nahlašovat. Tbů. Zatím teda... No... Jasně, ještě e-mailovou schránku nám ukaž. Ježiši Kriste, to je pako. To snad není pravda, tyjo. Patro, tady ty aktualizace, počkej, ještě spam. Je prostě to ní. Spam je tenhle kanál. Ukaž, kde on se tady. Jo, šlo to na můj účet. Šlo to. Takže je to na mojím účtě, OK, co to je? Jo. Byl zaslepen mamonem. Tak. Fakturu mám tady. Pohoda. Fakturu, tyjo. Falešní odběratelé se fakturujou. Tak to je pro mě docela novinka. Dáš si to do účetnictví? Normálně jako uplatníš to jako odpisy? Tak to jsem zvědav, ty vole. To chvíli trvá. No to já taky, ale na něco trochu jinýho než tak, ty. No. Jo, to musím počkat, no. Ještě 85 pořád, no. No. Oni musí těch 1000 přátel tam odklikat úplně rychle, ty vole, aby to tam... Ne, takhle se to nedělá. Věř mi, že nikdo ti nebude jako jednoho po druhým ty boty jako odklikávat. Skočilo. To jsem fakt zvědavý. Jestli tohle bude fungovat, tak já si každý měsíc budu kupovat. Každý měsíc. To je bezvadný nápad, hele. Doporučuju. Jo. Vůbec to nebude divný nejpozději po čtvrt roce. I když ani nepotřebuju, mě stačí prostě jenom na ten výdělek, prostě no, na ten výdělek mi to stačí. Myslíš na monetizaci? Hele, jako myšlenka dobrá, provedení horší. Drobnej problém spočívá v tom, že monetizace na kanále, kde průměrný video má 70 zhlédnutí, je absolutně o ničem. Jo, jako, ale absolutně. Jo, jako tam nebudeš mít zisky, který by se jako prostě do toho AdSenseu propsali. On je schopnej si myslet, že si k němu někdo z těch koupených odběratelů dá něco opravit. A ty, o mě by to nepřekvapilo. 2000 aj. Stačí, ty jo. No tak to jsem zvědav, ty jo. Já tomu moc nevěřím, ale... Uvidíme, no. Je to k ničemu. To především. Uvidíme. To jsem zvědav, tyjo, to jsem teda zvědavý. Tam jestli se zabije, ale to nevadí. Už tak si dám i do držky na to, co. Detail, tyjo. A ti koupení jsou teda reální, nebo jsou to nějací boti? No samozřejmě, že jsou to boti. Možná jsou to takový ty chytrý boti, který umějí dát like, ale jako to je tak všechno. Z nějakého počítače náhodně generovaní? No, víceméně, ano, víceméně. Kaš. Jo, prostě normálně e-mailový schránky založený jako prostě s uživatelským jménem ghcfdd89334589 kom, jo, jako a takovejch prostě vygeneruješ 100 000 a jako rozjedeš biznis s prodáváním odběrů. No,
Jako nestačí ti na to 1000 nebo 2000 jako prostě jednotlivých registrací. Jo, jako když prostě tomuhle chceš prodat 1000 odběratelů a tamhle tomu chceš prodat 1000 odběratelů a tomuhle chceš prodat 1000 odběratelů, tak na to potřebuješ jako x desítek tisíc účtů, aby jako prostě to bylo alespoň trošku netransparentní. Ale jako upřímně řečeno, on jaký je problém si prostě nagenerovat jako tisíce a tisíce mailových schránek. Jo, to jako jakmile jednou máš algoritmus, tak už je to otázka výpočetního výkonu. Stále záběr na kosmický počítač za 30 tisíc LZIS s RGB ultra osvětlením z AliExpressu. A nebo ty jednorázové e-maily? To asi není úplně potřeba, jako k čemu. Krásné by bylo, kdyby do toho cpal peníze půl roku a potom mu YouTube ten kanál, ten nabotovaný kanál z ničeho nic smazal. Ano, to je pravda. Jo, to udělej, ten je blbej jak troky. No, kupuj si, kdyby z těch 1000 korun každý měsíc dal za něco pro děti, odkládal sám pro sebe, no tak, ano. Chod nic, no. Furt nic. No tak aspoň uvidíte, jestli to fakt funguje, no, jak vy. My víme, že to nefunguje. My to vidět nepotřebujeme. Já jí to neřeknu. No já vím, že to ne. Ty to trvá... Ale já jo. A komu? ...den, ale chodilo mi to třeba 50, pak 2 hodiny nic a pak přišlo 300 a tak dál. Aha. Tak během dne 2 dnů to asi bude, no. Jo, on bude odkládat ten balík, díky kterýmu, ke kterýmu mu pomůže ta monetizace, jo. S tím motorem. Nenormálně artbrut tady tenhle ten stream. Já si to udělám podle sebe, to kašlu, pěkně to zadělám všecko, koupím tu pásku. Tam stačí pásku. Ty vole. Duklok, běž do hajzlu Dukloku. Jasně, běž do hajzlu Dukloku, tady e-babeta si během 14 dnů nabotuje víc odběrů, než ty si nazbíral za těch 12 let, nebo jak dlouho si na YouTube a jako prostě skončil s kámo. Jo ano, zařídíš si doménu v nějaký rozvojový zemi a generuješ e-maily jedna až nekonečno, pravda, no. Připíš, že to praskne, je drbná. Ne, tak mě to nevadí, akorát ona potom mluví, že utracím za pičo jiný a ona neví, co to znamená, víš, ona neví, co to je. To je její jediný štěstí. Kdyby to věděla, tak jí rovnou dupne cévka. Jo. No, pojďme se asi projet trošku, ne? Mhm, výborně. A stál jsem jenom jeden druh letáku, no, dneska, takže pohodič. Tak to je naprosto fatální škoda, ten stream bude úplně o ničem, hele. Pohoda, úplně. Tak, co? Reklamy, že jo. Když bude sol, nebo i tak vlastně, no. Co, moment. Bude mít reklamy. Nebude pod... Co? Nebude potřebovat tolik... Bude mít reklamy. Ne, to není pravda. Mm-hmm. Já budu furt natáčet, to už jo. Když bude sol... Tak toho se nebojíme, hele. Ano, proč by to mělo prasknout, když o tom zveřejnil video? No. Hoptáčka. Ale Danieli. Já myslím, že tímhle tím jsme jako za tímhle úsekem videa asi udělali tečku. Schválně se ještě pojďme podívat na ten kanál jako takovej.
14 hodin, zpátky 697 odběratelů. Už to je třikrát tolik, než na tom kanále jako bylo předtím. Takže to zjevně funguje. Ale 1347 zhlédnutí a 4 lajky. To vypadá, že pravděpodobně Babeta jako nekoupil ty chytrý boty, který umějí když tak i lajkovat. A navíc, pojďme dál. 68 zhlédnutí, 49 zhlédnutí, 70 zhlédnutí, 117 zhlédnutí, jo, jako 5 dnů, 2 týdny, 3 týdny, 95 zhlédnutí a tak dále. Naproti tomu živě, tady, 2 sledující, což je dost vypovídající samo o sobě. 1,7 tisíce zhlédnutí, 1,3 tisíce zhlédnutí, 127, 100, 344, 259, 1,7 tisíce zhlédnutí. Prosím vás, když si budete kupovat boty, tak jako jim nezapomeňte vysvětlit, že na vašem kanále jsou i jiná videa než záznamy live streamů a jako v rámci těch záznamů live streamu, že je potřeba ta zhlédnutí jako prostě rovnoměrně rozkládat. Protože tohle to je jako opravdu dost divný a vševypovídající. Boti sledují jen shorty a streamy. No, ano, zjevně. No, jo, takže už má 1,17 tisíce odběratelů. Jo, jako velká gratulace, rosteš, kámo. No, a když se podíváme na Social Blade, řekněme, že kdo není úplně blbej a nabotovaný kanál už někdy v životě viděl, tak ten se asi teď lehce chytá za hlavu. Subscribers, jo, jako video views. Tady 1422, 277, 287, 1802, 75, jo. 10, 105, 694 za posledních 30 dnů plus 12 tisíc, jo. Takhle prostě, takhle prostě nevypadají přirozený statistiky. Dnes je to stream plný nečekaných překvapení, tak. A mimochodem jako e-babeta je C plus Total Great kanál, což jako samo o sobě vypadá lehce nedůvěryhodně. Ano, přesně tak, roste nám jak z vody. Jednoho dne z něj bude velký youtuber, jen co našetří dostatek peněz na další boty. Jak říkám, Duklok se třese hrůzou. Co to je graf z New Yorkské burzy ze 30. let? No skoro hedgehogu. A tady jako samozřejmě estimated monthly earnings, jo? To je samozřejmě úplná fantasmagorie tady tohleto číslo, ale i kdyby to bylo pravdivý, tak jako si spočítejme, jak dlouho bude trvat, než se ty investice začnou rentovat. Ano. A s touhletou bombou musíme skončit. Díky, že jste se dívali. Dobrou noc. Děkuji všem, kteří jste dokoukali až sem. Poprosím vás lajkovat, odebírat, sdílet, mrknout se na členství na tomhletom kanále, případně na donate, případně přijďte odpoledne k nám na stream. Večer k nám na stream, veškeré potřebné údaje k tomuhle tomu všemu jsou dole v popisku. Mějte hezký den a kapibaru. Cicero v botech nemá vložky.